Podle Sukadeva Gosvámího nejsme na kulaté zeměkouli ve vesmíru. Spíše to, co známe jako naši současnou zemskou oblast, je pouze částí mnohem větší země, zvané Bharata Varsa, která je pouze částí 800 000 mil dlouhého kruhového ostrova zvaného Jambudvipa, který je sám o sobě pouze vnitřním ostrovem různých soustředných kruhů, zemí a ostrovů, které pokračují do určité vzdálenosti podél kruhu o průměru 4 miliardy, zvaném Bhu Mandala. Nad a pod Bhu Mandalou jsou další úrovně vesmíru. Srila Prabhupada popsal těchto 14 úrovní planetárními systémy, i když to nejsou planety v našem konvenčním smyslu slova. Všechna tato místa jsou osídlena různými formami života. Bhu Mandala je centrální horizontální rovina, která rozděluje vesmír na vyšší a nižší systémy. Bhu Mandala se táhne až k obalu vesmíru, který v něm uzavírá vše ostatní. Země, lépe řečeno Bharata Varsa, je malá část centrálního ostrova Bhu Mandala, nazývaná Jambudvipa. Jsme doslova ve středu vesmíru. Bharata Varsa je popsána jako jedinečné místo ve vesmíru, protože zde živá bytost vytváří karmu, která rozhoduje o jejím budoucím místě a postavení ve vesmíru. Je to také místo ve vesmíru, kde živá bytost nejsnáze dosáhne osvobození. Jedinečné postavení Bharata Varsy je vysvětleno na Visnu Puráně. Země, která leží severně od oceánu a jižně od zasněžených hor, se nazývá Bharata, protože tam žili potomci Bharaty. Má rozlohu 9 000 mil a je to země skutků, v důsledku kterých se lidé dostanou do nebe nebo získají osvobození. 7 hlavních řetězců hor v Bharatě jsou Mahendra, Malaya, Sahiya, Suktimat, Riksha, Vindhya a Paripatra. Z této oblasti je snadno dosaženo nebe, nebo dokonce v některých případech osvobození od materiální existence, pokud lidé nepřejdou do stavu surovců a neupadnou tak do nižších částí vesmíru. V Bharata Varše dochází k opakování 4 jug neboli věků, Satya, Treta, Dvapara a Kali. Džambu Dvipu je Višnu uctíván jako pán obětních obřadů obětinami. Jinde je uctíván pod jinými formami. Bharata je však nejlepší z částí Jambu Dvipu, protože je to země tvoření karmy. Ostatní jsou pouze místy požitku. Živé bytosti se v Bharatě někdy rodí jako lidé až po mnoha tisících zrozeních a sečtení mnoha zásluh. Sami polobozi volají, šťastní jsou ti, kteří se narodili, dokonce i z podmínek Bohu, jako lidé v Bharata Varše, protože to je cesta k většímu požehnání, konečnému osvobození. Nevíme, kdy budou činy, které nám získaly nebe, plně odměněny, kde obnovíme tělesné uvěznění, ale víme, že lidé mají štěstí, kteří se narodili s dokonalými schopnostmi pro duchovní rozvoj v Bharata Varše.
Jelikož lidská podoba života je vznešeným postavením pro duchovní realizaci, všichni polobozi v nebi mluví takto. Jak úžasné je pro tyto lidské bytosti, že se narodili v zemi Bharata Varza. Museli v minulosti vykonávat zbožné činy, askeze, jinak s nimi musel být spokojený samotný nejvyšší pán, osobnost božství. Jak by se jinak mohli zapojit do oddané služby tolika způsoby? My polobozi můžeme usilovat pouze o to, abychom dosáhli lidských zrození v Bharata Varse, abychom vykonávali oddanou službu, ale tyto lidské bytosti jsou tam již zaměstnány. Polobozi pokračují. Po vykonávání velmi obtížných úkolů, jako je vykonávání védských obřadních obětí, askeze, dodržování slibů a rozdávání milodarů, jsme dosáhli tohoto postavení obyvatel nebeských planet. Jaká je však hodnota tohoto úspěchu? Zde jsme zajisté velmi zaměstnáni hmotným smyslovým požitkem a proto si stěží vzpomeneme na lotosové nohy pána Narayana. Kvůli našemu nadměrnému smyslovému požitku jsme téměř zapomněli na jeho lotosové nohy. Krátký život v zemi Bharata Varsa je lepší než život na Brahmaloce po miliony a miliardy let, protože i když člověk povýší na Brahmaloku, musí se vrátit k opakovanému zrození a smrti. I když je život v Bharata Varse na nižším planetárním systému velmi krátký, ten, kdo tam žije, se může povznést k plnému vědomí Krsny a dosáhnout nejvyšší dokonalosti, dokonce i v tomto krátkém životě, úplným odevzdáním se lotosovým nohám pána. Člověk tak dosáhne Vaikuntha Loki, kde není úzkost ani opakované zrození v hmotném těle. Nyní žijeme v nebeských planetách, nepochybně v důsledku toho, že jsme vykonávali obřady, zbožné činnosti, oběti a studovali védy. Naše životy zde však jednoho dne skončí. Modlíme se, abychom se v té době, pokud z našich zbožných činností zbudou nějaké zásluhy, mohli znovu narodit v Bharata Varse, jako lidské bytosti schopné vzpomínat na lotosové nohy pána. Pán je tak laskavý, že osobně přichází do země Bharata Varsa a rozšiřuje štěstí jejich lidí.